Ujede Demižon. Ujede, pohodně Zdeno. A jsme bez Demižona. Vypadá, že ti ho složí a na pole. Taky na to hledím. Co se s toma začíná kouřit z vrchu? To je dost. Jestli rozpaluje někde v prostředku na dvě půlky, jestli si to chystá nebo co? A nějak, nevím, no, nějak se mě to úplně nepozdává. Jestli se bude nakonec hasit. Bude sranda.